Unikátní vydání Bible. Vazba z pravé kůže. 900 stran. 105 ilustrací Salvadora Dalího. Kniha s impozantním formátem 35 x 47 cm. Hmotnost 15 kg. Zdobená briliantem a jedinečnou kombinací tří dalších drahých kamenů zasazených do pozlaceného odlitku podpisu světoznámého umělce. V České republice vychází v limitovaném nákladu 444 výtisků. Bible Dalí www.bibledali.cz